Prosím vás, ja by som sa ešte chcela teda opýtať, či vy považujete za primerané strávať podľa vás nelegálne billboardy, teda tie nelegálne plachty, keď sa tým môžete vystaviť aj riziku trestného stíhania alebo priestupkového konania, že či vám to za to vlastne stojí a či si vy uvedomujete toto riziko? Já razím tezi, že na hrubý pytel platí hrubá záplata a v momentě, kdy vlastně se tady dostáváme do kontaktu s těmi reklamními společnostmi, které podnikají v oblasti těch nelegálních reklam, tak se vždycky jedná o dlouhodobou systematickou činnost s plným vědomím toho, že je v rozporu s právními předpisy. Jo, takže pak, ať mi nikdo neříká, že já se dopouštím nějakého protiprávního jednání, oni z té pozice, že sami vlastně poruší právo, se potom nemohou dovolávat jeho ochrany. Jo. Takže podle mě se žádného protiprávního jednání v užším smyslu nedopouštím.